Ahoj, vítám vás zpátky na White Ruby Channel u novýho videa a dneska to bude malinko jiný, protože dneska tu nemám žádný gadget, který bych chtěl otestovat speciálně pro vás, ale je to spíš taková moje osobní záležitost. Je to zhruba pár týdnů, co jsem v obchodě zahlídl tuhle krabici a tak strašně mě to zaujalo, že jsem to zkrátka nevydržel a musel jsem si udělat radost, protože nevím jak vy, ale já jsem vyrůstal na stavebnicích Lego. Měl jsem hromadu kostiček, skládal jsem z toho všechny možné věci a myslím, že to byla jedna z nejlepších hraček, který jsem vůbec kdy měl a podle mě jedna z nejlepších hraček, který kdy můžete jakýmukoliv dítěti dát. Samozřejmě dneska roli Lega do jistý míry přebrala například hra Minecraft, která je v tom naprosto fantastická, rozvíjí to fantazii a dokáže to zase rozvíjet nějaký jiný schopnosti, ale Lego je tady pořád s náma a pořád je to podle mě naprosto geniální záležitost a kvůli tomu jsem si koupil tohle Lego Technic. Sportovní auto v edici Top Gearu, takže spojení vlastně dvou legend, Lego a Top Gear, zároveň se Stigem, a tohle auto, aby toho nebylo málo, jezdí na dálkový ovládání. A to dálkový ovládání je váš telefon. Myslím, že teď už chápete, proč jsem tomu fakt nemohl odolat, protože spojení Lega, Top Gearu a navíc ještě ovládání přes chytrý telefon, to je prostě smrtící kombinace. Takže v dnešním videu si prohlídneme tuhle stavebnici, budu to tady přímo skládat, samozřejmě to uvidíte zrychleně, protože mi to zabere asi několik hodin, ale strašně se těším na ten výsledek a až si vyzkouším, jak se to autíčko vůbec přes telefon ovládá. Není mi úplně jasný, jestli je to auto podle nějaký reální předlohy, nebo je to vymyšlený speciálně kvůli tomu Legu, ale na obrázku vypadá hodně hezky a přímo na krabici tady potom máme nějaký základní snímky, jak by to auto potom mělo vypadat a tady potom i nějaký funkce, jsou tam servomotory, je to všechno, co zajišťuje ovládání přes ten váš telefon, takže nějaký serva, baterie a tak podobně. Běží to na tuškovky, ty mám připravený, nebojte se, takže nám nic nebrání to otevřít a podívat se dovnitř. Tak. Uop. A jede všechno, všechno to jede ven. Je tady toho fakt spousta, máme tady 1, 2, 3, 4 pytlíčky, hromadu samolepek, to všechno na to budu muset lepit. Krabička, na který se nacházejí veškeré ty elektronické věcičky, takže se podíváme, co nám tam vlastně, wow, co tu všechno máme. Velká krabička na baterky a nějaký dva servomotorky. Tady samozřejmě návod, hej, dlouhý návod, ty vole, přes 100 stránek. To jsem zvědavý, jak dlouho to bude trvat. Samolepky si dám bokem, otevřu si návod na první stránce a začneme skládat. Nějaký skládání Lego už mám za sebou, moje poslední dvě stavebnice byl první díl seriálu Přátelé. Celá ta scéna v té kavárně, perfektní stavebnice a potom ještě Mezinárodní vesmírná stanice. Ale tady nevidím, že by byly ty pytlíky očíslovaný. Tak to asi budu muset rozbalit úplně všechno a uvidíme. Vypadá to, že pytlík tady s těma černýma nesmyslama bude asi hodně důležitý. Páčí se tam strašně moc. OK, vypadá to, že to bude hodně pomalu, takže tady přepneme na timelapse a uvidím se s váma, až to budu mít složený z nějaký větší části. Mám za sebou zhruba půl hodinku a už jsem na stránce 29 a v tom návodu jsou různý fakta o Stigovi, legendární postavě z Top Gearu, určitě ho všichni znáte. Například, že Stig nikdy nemluví. Nikdy. Teď jsem ve fázi, kdy jsem poskládal kus nějakého motoru, už jsem tam zapojil dvě ty elektronické součástky a zatím to ještě furt nemá vůbec žádný tvar. Tady máme zavěšení předních kol. Tak, krátká pauza. Už mám postavený skoro celý podvozek. Je tam hromada malinkatej dílku, ale v dalším kroku už jdu pomaličku na kapotu a budu muset začít samolepky lepit. Teď už to vážně začíná vypadat jako auto, protože tohleto je kapota, kterou tam teď zacvakneme. A druhá. A máme tam pěkně otvíratelnou haubnu. To je super. Už se pomaličku blížíme do konce. Začíná už to fakt mít nějaký obrysy a vypadá to hodně dobře. Těším se, až to bude hotový.
auto už se mi povedlo složit a musím říct, že vypadá fakt super. Takže teď stačí ho zapnout pomocí tlačítka, který je tady vevnitř. Rozbliká se nám tady světýlko. No a do vašeho chytrého telefonu si stáhnete aplikaci LEGO Technic Control, protože kromě tohohle auta tam jsou ještě další modely. Je tam nějaký velikánský nákladák, bagr nebo nějaká bugina, takže bude tam toho víc. No a pomocí tady té aplikace pak ovládáte samotný autíčko. Jsou tam dva motory, jeden, který má na starosti pohon zadních kol a druhý, který je vlastně servo na ovládání předních kol a zatáčení. Je tady velký sklápěč Volvo A60, potom tenhle ten šílený bagr Liebherr, nějaký 4x4 Extreme Bugina a Top Gear Rally Car. Pěkně se stygem. Takže tohle jdeme nastavit, jak to potvrdíme. Oho, a už to sviští. Zmáčkněte zelený tlačítko. Pozor, už to svítí modře, už se to připojuje. Kalibrují se teď motorky, kalibruje se servo, otočily se kolečka úplně na doraz. Kalibrace koleček je hotová a teď můžeme vyzkoušet, jak to funguje. Takže pozor, doleva, doprava, wow, dopředu, dozadu. Ta aplikace má poměrně jednoduchý a přímočarý uživatelský rozhraní. Tady na straně máte volant, kterým zatáčíte kola, a tady máte potom plyn nebo brzdu, s tím, že tam můžete mít buď to automatickou, anebo manuální převodovku. To je adrenalin na tady tom malém stole. Tak jako funguje to velice hezky, i to ovládání je dost příjemný. Rychlost by pravda mohla být vyšší, ale když jsem to zkoušel na nějakým hladkým povrchu, tak je znát, že ty pneumatiky mají nějaký odpor a na koberci to prostě nesviští tolik, jako když máte třeba dlažbu nebo plovoučku, zkrátka nějaký hladký povrch. Celkově si ale myslím, že je to naprosto super. A tomu LEGO to dodává zkrátka další rozměr. Jakmile to postavíte, tak to nemusíte dávat jenom do vitríny, kde to prostě bude sedět, nebo to nemusíte rozkládat, aby se stavili něco dalšího. Zkrátka to můžete klidně vzít a zajít si s tím na chviličku někam zajezdit a užít si ještě trošku zábavy. A pokud byste postavili ty větší modely, ať už ten bagr nebo třeba ten sklápěč, tak s tím asi bude ještě mnohem víc zábavy. Popravdě řečeno, tohle autíčko mě docela dost navnadilo, aby jsem se podíval po těch větších modelech. Minimálně ten bagr vypadá jako fakt ostře a vůbec netuším, jak to bude potom fungovat společně skrz tu aplikaci, jak to bude ovládat, ale musím se přiznat, že mě to dost láká. Tohle autíčko s tematikou Top Gearu vyjde na zhruba 2800 korun, asi 100 eur, takže není to nic extra drahýho, když to porovnáte s klasickýma LEGO stavebnicema, které dokážou být slušně drahý, a hlavně ty větší modely, tak tam už se dokážete nějak prohnout, ale tohle na to, co to umí, taky za ty peníze se s tím užijete dost zábavy, než to postavíte, jak to potom rozchodíte, spojíte s tím telefonem, fakt mě to bavilo a jsem hrozně rád, že jsem se rozhodl něco takového vyzkoušet. Já vím, možná jsem hračička, ale kluci jsou prostě kluci. A ty starší jsou od mladších klišej hlavně v tom, že si můžou dovolit lepší hračky. A tahle hračka se mně osobně hodně líbí a mám z ní fakt radost. No tak jo, to je za mě pro dnešek všechno. Napište mi schválně do komentářů, jak se vám takovýhle autíčko líbí a jaký model z LEGO by se vám třeba líbil takhle rozhejbaný. Jestli vás napadá nějaká stavebnice, mě třeba napadá ta obrovitánská Bugatka, která tenkrát kolovala po obchoďácích a tam myslím dokonce i byla pojízdná. Ne, že by tak nějak lítala po silnici, ale na nějaký kratší přesuny, třeba po tom hladkým povrchu, tam měla nějaký motor, pokud se nepletu. Já vám každopádně moc děkuju za pozornost, doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál White Rabbit Channel na tlačítku tady dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, běžte se tam taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.